Takže ahoj kluci, holky, mimina, dneska vás chci přivítat u tyhle ty hry. Zatím si můžete zahrát v alfě, takže můžete očekávat spoustu chyb. Jdem na to, doporučuji dokoukat až do konce. Tak, jenom tady ukážu, co je a co není. Zatím servery moc extra nejsou. Protože lidi to moc nevědějí. Buď si to můžete stáhnout přímo do počítače. A nebo to můžete hrát jako v prohlížeči přes Unit Player. Jsou tady různý boosty jako zrychlení. Třeba takhle mě to zrychlí. Je to něco jako trošku, někomu to může připadat jako Team Fortress 2. Je možný, že... No, on se někdo připojil, fajn, tak to nebude zase taková nuda. No, teď už mě to úplně vypadlo. Normálně hrát. World Warf. Já to radši vyslovovat nebudu. Tečka. Tady za toho robota by mělo jít eventuálně list, ale nejde. Jo, už jsem si asi vzpomněl. Je to alfa verze na způsob the fuck. Ne. Ty moje kosy jsou jako dva nosy, co se tak ve Wildfar nosí. Blue flag picked up. Sebrámi, tohle se dá použít jako bomby, to vybuchuje, na to si dejte když tak pozor. Na to, že je to falfie, tak... Red flag picked up. Je to dobře optimalizovaný. Aha, já ti uteču. Teda možná. Red flag dropped. Takže drop. Přítelkyně mě, jestli mě slyšíte vážně mizerně, tak mě zničila mikrofon. Strčila ho do špatné zdířky, nejspíše. Takže mám jiný sluchátka, které jsou fakt starý, takže co se dá dělat? Pojď ty, jo. Je trošku ňoumá, ne? A já taky. Nevím teda na co tady. Škoda. Jste mohli vidět, že to vybuchuje. V popisu určitě ty budete mít, kde se to dá najít. To vám dám přímo na oficiál. Já bych si chtěl změnit klasu. Tak jo, ať nehraje. Inženýra. Respawn. Celý les si usmyslel, že povede válku kvůli... Tak tenhle není. Kvůli vysokým daním v České republice. Tak proto vznikla tato hra. Jsou tady různé věci. A budou to řešit tím způsobem, že se všichni povraždějí. Já se mu zkusím vyhnout. On mě totiž vidí jako já jeho. Au, já nemůžu střílet. Dobře. Změnit klasu.
Ty dostaneš na prdel, tady je heavy. Tak pojď. Jinak já prohrávám, ale to nevadí. Tenhle strašně chodí pomalu. Pravím jsem útočí rotační kůže. Blue flag captured. Tak jo. Já to utnu. Můžete si to vyzkoušet. Je to docela zábavný, až na to, že fakt moc lidí to o tom neví. On to přežil. Tak já se s váma rozloučím a doufám, že se vám to líbilo. Když tak nějaký komentář, like, jezdit z 12, čau.